pan Fredrik nás zas poctil svoji návštěvu. Pojď a dej si s námi zrekvírovaného. Tady pro našeho kumpána z Kylský Sele. Má v kuchyni u krčmářky svou vlastní láhev? Mám. Ale mám taky nějaké nové zprávy pro vašeho velitele. Dorazí ještě dnes? No určitě. Kde je vlastně tak dlouho? Snad už konečně zavelí do útoku. Kdo má to věčný obléhání vydržet? No jo, místo zákopů se tady voják utopí léta křejdy. To se snad ještě neví, kdy zautočí. Bojí se snad Torstensson něčeho? Ten se nebojí ničeho. Ani čerta. Nechává si o útoku věštit, aby mu to přesně vyšlo. Taky se povídá, že ho chrlí čáry. Nevím, co je na tom pravdy, ale pravda je, že se ještě nenašla kulka, která by ho zasáhla. Tady by musela být skleněná. No, každopádně doufám, že se objeví brzo. Dneska se tady nemůžu zdržet moc dlouho. Neboj, ještě víc tak karty dá na skliku červeného. Jiný uvejtas, no ne? Už jde. Pozor! A, pan generál, dáte si s námi trochu vína? Generále, dlouho jsme nás neviděli. Dáte si s námi něco na zahřátí? No jistě, však to nejsem mezi vámi poprvé. Rádi s vámi popijíme, ale za hradbama vymění tyčo na záda. Určitě. Už se nemůžeme dočkat, až zavelíte do útoku. Vadně. Tak to můj plán mnoho nevole nevyvolá. Já jsem se totiž rozhodl, že s útokem na toto zpropadeně odolné město nebudeme už dále otálet. Zítra časně z rána dám znamení k útoku. A jestli se bitva na hradbách nerozhodne dřív, než zazní polední zvon je konec, vrátíme se a nebudeme už na nic čekat. Čert vem tuhle zpropadeně odolnou pevnost. Čert vem takovéhle válčení. Ujanko, to byla jiná. Letí kurka z Pouzenice, to největší hranice. Letí kurka z muškety, to je to místety. Králi jsem slíbil před těho smrtí, čest své koruny, to vidí, kdo budou zabíti zítra. Já velitelem jsem a proto říkám, jestli město nedobutem, tak končí ten boj. Až skončí vláda lva, to bude zítra o polednách se rozhodne. Pak končí ten boj. Mladičkou krásnou Kristýnu, konečně spočinu.